Všechny vás vítám. Nebudu radši jít nahoru, abych náhodou nedělal tady přemety. A děkuji, že jste přišli. A jsem rád, že můžu vyslovit rčení naší maminky. Kdo nepřijde, neodejde. A kdo nepřišel, sám pohodně přišel. Na začátku rád bych jen připomenul žalm 85. 8. až 14. verš. Poslouchejte, jak zní. Ukaž nám, Hospodine, své milosrdenství a dej nám svou spásu. Kéž mohu slyšet, co mluví Hospodin Bůh. Jistě mluví o pokoji pro svůj lid a pro své svaté a pro ty, kdo se k němu obracejí srdcem. Jistě je blízko jeho spása těm, kteří se ho bojí, aby sídlila jeho velebnost v naší zemi. Milosrdenství a věrnost se potkají, políbí se spravedlnost a pokoj. Věrnost vypučí ze země, spravedlnost zhlédne z nebe. Hospodin též popřeje dobro a naše země vydá plody. Spravedlnost bude ho předcházet a spása půjde mu v patách. A než předám slovo pro píseň a pro další pokračování, přeju vám, aby v tenhle čas, který nastává, čas adventu, jsme si možná více uvědomili některé skutečnosti. Mám za to, že každý den bychom měli vědět, že máme mít znalost se odpuštění. A ten čas, který před sebou máme, je o odpuštění. Nejen sobě, ale i ostatním. Přál bych vám to. A tak si uvědomně, že je nejdůležitější, kde jsme teď, s kým jsme a proč tam jsme. A přál bych vám, abyste byli s těmi blízkými, které milujete. A tak si važme toho, co máme. A nebojme se o to podělit. Ale nemyslete jen na ty, kteří jsou vám milí a blízcí. Myslete a modlite se za ty, kteří jsou kolem vás, aby i jim byl sám Bůh a náš Pán milostiv a obdařil je svým pokojem a láskou. To je mé přání do adventního času pro každého z vás i pro ty, co se sem nedostali. Amen. Thank you.
ní se budeme modlit. Můžete zůstat sedět. Drahý nebeský Otče, děkujeme, že když si připomínáme advent a Vánoce, tak si připomínáme, že ty, když jsi viděl naši soběstřednost a nafoukanost, to, jak se chováme jeden k druhému, jak se chováme sami k sobě a ke všem okolo, že se rozhodlo neudělat tvrdý restart, nesmazat to všechno a nezačít znova. Ale že se rozhodlo, že nás začneš přetvářet zevnitř. Že nás chceš zachránit. Že chceš udělat všechno pro to, abychom s tebou mohli být teď i navždy. I kdyby tě to mělo stát život. Díky, že jsi neváhal obětovat pohodlí, slávu, všechno, co jsi měl, a že jsi stal dítětem. Ty velký stvořitel, díky, i když je to pro mě naprosto neuchopitelné a nepředstavitelné. Díky za to. A díky, že dnes si to smíme společně připomínat, tak nám pomoz, aby se otevřelo vevnitř v nás něco, co tě bude schopno vnímat a slyšet. Amen. Thank you.
sestry, milí bratři, milé děti. Dneska je 1. prosince a děti si otevírají na adventním kalendáři okénko s jedničkou. Otevřeli jste si na adventní, máte doma adventní kalendář? Nemáte? Tak některé děti si třeba otevřou ještě adventní kalendář, ale i když doma nemáte adventní kalendář, tak těšíte se na Vánoce. Těšíte se na Vánoce. A já myslím, že každý den, co se k těm Vánocům budete blížit, se budete čím dál tím víc těšit. Že jo? A vlastně děti se těší na Vánoce a už se jich nemohou dočkat, už přemýšlí, co všechno budou na Štědrý den dělat, plánují, jak ten Štědrý den bude vypadat, třeba i už pořizují nebo vyrábí nějaké dárky, nejraději by všechno všude ozdobili a jsou nadšené ze světýlek, které začínají svítit ve městě. Možná, že až půjdete dneska po našem setkání domů, že už nějaké světýlka ve městě uvidíte. Advent se svým očekáváním a přípravami je mezi námi. A právě díky dětem, které adventní čas prožívají po svém, tak díky dětem může ta jejich radost přeskočit i na nás. A to i přesto, že jsme každý den informováni o různých zprávách z našeho světa a domova a ne všechny ty zprávy jsou kladné, příjemné a z ničeho můžeme mít i obavy. Slova o naději a radosti jsou proto hojivým balzámem pro naši někdy rozjitřenou duši. V Bibli máme mnoho textů, které jsou nadějné. A já vám teď přečtu jeden příběh o naději z Lukášova evangelia z 1. kapitoly. Za dnů judského krále Heroda žil kněz jménem Zachariáš z oddílu Abijova. Měl manželku z dcer Áronových a ta se jmenovala Alžběta. Oba byli spravedliví před Bohem a žili bez úhoně podle všech Hospodinových příkazů a ustanovení. Neměli však děti, neboť Alžběta byla neplodná a oba již byli pokročilého věku. Když jednou přišla řada na Zachariášův oddíl a on konal před Bohem kněžskou službu, připadlo na něj losem podle kněžského řádu, aby vešel do svatyně Hospodinovi a obětoval kadidlo. Venku se v hodinu té oběti modlilo veliké množství lidu. Tu se mu ukázal anděl Páně stojící po pravé straně oltáře, kde se obětovalo kadidlo. Když ho Zachariáš uviděl, zděsil se a padla na něho bázeň. Anděl mu řekl, neboj se, Zachariáši, neboť tvá prosba byla vyslyšena. Tvá manželka Alžběta ti porodí syna a dáš mu jméno Jan. Budeš mít radost a veselí a mnozí se budou radovat z jeho narození. Bude veliký před Pánem, víno a opojný nápoj nebude pít, už od mateřského klína bude naplněn Duchem Svatým. A mnohé ze synů izraelských obrátí k Pánu jejich Bohu. Sám půjde před ním v duchu a moci Eliášově, aby obrátil srdce otců k synům a vzpurné k moudrosti spravedlivých a připravil Pánu lid pohotový. Zachariáš řekl andělovi, podle čeho to poznám? Vždyť já jsem stařec a moje žena je pokročilého věku. Anděl mu odpověděl, já jsem Gabriel, který stojí před Bohem. Byl jsem poslán, abych k tobě promluvil a oznámil ti tuto radostnou zvěst. Hle,
oněmíš a nepromluvíš až do dne, kdy se to stane, poněvadž si neuvěřil mým slovům, která se svým časem naplní. Lid čekal na Zachariáše a divil se, že tak dlouho prodlévá v chrámě. Když vyšel, nemohl k ním promluvit, a tak poznali, že měl v chrámě vidění. Dával jim jen znamení a zůstal němý. Jakmile skončili dny jeho služby, odešel domů. Anděl Gabriel starému knězi Zachariášovi zvěstoval radostnou zprávu o narození syna. Zachariáš tomu nechtěl uvěřit. Bylo to proti přírodě. Co si celý život přál, to se mu najednou mělo splnit. Ten náhlý zvrat z beznaděje k radostnému očekávání byl pro Zachariáše těžko pochopitelný. Musel dostat ještě nějaký čas na to, aby to strávil, a v tichu sám promyslel. A to i přesto, že to pro něho byla radostná a nadějná zpráva. Také v životě něco očekáváme, na něco se těšíme, něco vyhlížíme. Třeba až někdo dostuduje, nebo si někdo jiný najde zajímavou práci, hodného partnera. Až se nám narodí děti, až se nám narodí vnoučata. Očekáváme uzdravení své nebo našich blízkých. Očekáváme zlepšení porušených vztahů. Naše děti očekávají vánoční nadílku. Občas se naplnění některých našich představ zdá být beznadějné. A my přestáváme doufat, že by se přece jen mohly vyplnit. Zachariáš se za narození svého dítěte modlil. Se svojí ženou Alžbětou se modlili celý život. A když byly jejich prosby vyslyšeny, nedokázal Zachariáš v první chvíli radostně přijmout velký dar. Možná mu rozumíme. Není snadné přijmout něco, co se vymyká našemu rozumu. Zachariáš chtěl důkaz. Vždyť se mu z toho štěstí zatočila hlava a jakoby měl tendenci do božích plánů mluvit. Proto anděl Zachariáše umlčel. Zachariáš si to měl všechno sám v tichu promyslet. Dostal čas na to, aby přijal boží dobro a lásku do svého života. A když mohl Zachariáš zase mluvit, první jeho vděčná slova patřila Bohu. Milí přátelé, také my jsme v podobě adventní doby dostali čas. Také my můžeme v tichu promýšlet a učit se přijímat boží dar. Rozpoznávat boží milost v našem životě. Některá naše očekávání se nám vyplnila. Jiná očekávání nedopadly podle našich představ. Ale možná pro nás lépe. A jindy jsme byli nešťastní a smutní. Pán Bůh na lidi myslí. Myslí na každého z nás. Pán Bůh ví, co si přejeme, co očekáváme, po čem toužíme. Nezapomněl a nezapomíná na nás. Svůj největší dar už nám poslal. Svého syna Ježíše Krista. Narození našeho spasitele, zachránce, si budeme i letos připomínat. To, až děti otevřou všechna okénka na adventním kalendáři. Přeji vám všem pokojný adventní čas. Amen.
bych dnes začal takovou hloupou otázkou. Hloupá je proto, že na ní předem znám odpověď, takže je to spíš řečnická otázka. Už jsi se někdy ztratil? Ztratila? Většinou se nám to stává tam, kde jsme dřív nebyli. Teď už se moc nestrácíme za volantem, protože tatínkové mají všichni v telefonu GPS. Ale pokud jste jako já a třeba vydáte se do hor a nechodíte tam často, tak se někdy ztratíte. Nebo další místo, kde se člověk ztrácí, jsou parkovací domy. Patro 4, sekce A6, já už se to raději fotím. Je lehké se tam ztratit. My jsme před rokem jeli od našich přátel zpátky z Irska do Francie na takovém velkém trajektu. A když jsem se vydal do jídelny, tak asi po čtvrt hodině bloudění jsem zjistil, že jsem pořád někde mezi obchody a že naprosto netuším, kudma se do té jídelny dostat. Ale ať už je to parkovací dům, les nebo kdekoliv jinde, tak je zajímavé, že když se ztratíme, když si uvědomíme, že jsme zabloudili, tak už nějakou dobu jdeme špatně. A málo kdy, skoro bych řekl, že nikdy, neznáme ty situaci, kdy jsem překročil ze stavu vím, kam jdu, tu čáru, do stavu zabloudil jsem ztracen. Většinou si to neuvědomíme, kdy přesně jsem začal bloudit. Opravdu to bývá tak, že už nějakou dobu jdu špatně a pak až teprve mě dojde, aha, vůbec netuším, kde jsem. A to platí ve fyzické oblasti, ale někdy to platí také v našem životě. Konkrétně to, že si uvědomíme, že jsme zabloudili mnohem později, než jsme se vydali špatným směrem. Jsme ztraceni dříve, než si uvědomíme, že jsme ztraceni. A tím ztracením to může být v celém našem životě. A nebo v nějaké oblasti. Třeba v manželství. Mohu jít už dlouho špatným směrem a vůbec to netuším. Nebo v oblasti financí, nebo v jiné oblasti. Nevím to a najednou mě dojde. Ne, to není v pořádku a už vlastně nějakou dobu jdu špatně. Takže můžeme být současně sebevědomí a současně bezradní. No, kdo z vás jste se potkali s někým, komu je 13 až 15, pardon, tuci, tak víte, o čem mluvím, ale i my dospělí. I nám se může stát, že jdeme opačným směrem, než je ten cíl, ke kterému bychom si přáli se dostat. Kdysi to bylo kouzelné. A teď zjišťuju, že už to tak kouzelné není. Pokud máme štěstí, my si to v té chvíli nepředstavujeme, jakože je to štěstí, tak máme dobré přátelé, kteří se nás v té chvíli snaží varovat. A kolikrát jste slyšeli od lidí, o kterých jste věděli, že jdou špatným směrem, já jsem v pohodě, všechno je v klidu. A víte, co je zajímavé? Před 3000 lety král Šalamón napsal něco, co platilo tehdy a co teď platí stejně.
Člověk by si řekl, že se lidi poučí. Já jezdím mnohem lepším autem, než jezdí můj dědeček. Jezdil můj dědeček. A prostě auta se vyvíjely, mikrofony se vyvíjí, oblečení se vyvíjí. Člověk by si řekl, že lidstvo také, ale tehdy poslechněte si, co ten Šalamoun tehdy napsal. Někdy se člověku zdá cesta přímá. Vypadá to dobře, prožívám to dobře, dává mě to dobrý smysl a protože mě to dává dobrý smysl, tak se po té cestě vydám. Všichni jsme to někdy udělali. Vybrali jsme si způsob, styl života, styl chození s někým, styl zábavy, styl utrácení peněz, styl plánování času. A to, proč jsme se tak rozhodli, bylo, co? No, zdálo se mě to v pořádku. A ten verš pokračuje. A já vám řeknu svoji verzi, která není tak drsná, jako ta Šalamouna. Někdy se člověku zdá cesta přímá, ale jenom proto, že je přímá, to neznamená, že opravdu přímá je. A mohu jít životem, myslet si, že jdu správně a přitom jít špatně, protože se mně zdá cesta přímá. Ale Šalamoun říká, pojďme to přečíst natvrdo, ale nakonec přivede ke smrti. Existuje cesta, styl života, která má potenciál, schopnost mě zabít. Někdy doslova. A vy jste to viděli, možná jste to zažili, ale někdy to není doslovná smrt. Existuje cesta, která může zabít moje manželství, která může zabít moji práci, která může zabít mé vztahy s dětmi, která může zabít mé zdraví. A možná ti teď právě něco dochází a máš obrovskou kliku, že si to uvědomuješ a jsi dostatečně dospělý a vnitřně vyrovnaný, že si to umíš přiznat. Gratulace, pokud si k něčemu takovému došel. Mnoho lidí tak to daleko nedojde. Protože nemůžeš dojít tam, kam bys rád, dokud si neujasníš, kde teď právě jsi. A je nesmírně těžké se podívat do zrcadla a říct, za to nemůže ten druhý, ale já beru zodpovědnost. A já vím, že už někdo máte na srdci a na jazyku otázku, ty Přemku, co to má ale společného s první adventní nedělí a Vánocema? Když přemýšlíme nad životní cestou, o těch rozhodnutích, křižovatkách, odbočkách, tak přemýšlíme o tom, jaké rozhodnutí si vybrat, jakou cestu zvolit, jaké návyky se naučit do svého života. A já neříkám, že to jsou špatné věci. Ale Vánoce nám představují někoho, kdo nejenom, že ví, jakou cestu se máme vydat. On sám je ta cesta. Takže když se ptáme, jaká je cesta skrz toto, co mě čeká, tak Ježíš říká, já jsem ta cesta. Já jsem ta cesta k tomu, po čem si nakonec sám toužil a co si sám podkopal. Protože jsi viděl nějakou cestu a ta se ti zdála přímá, ty jsi skočil na žbek. A proto správná otázka po těch prvních Vánocích, na které se těšíme, není, co udělám, ale za kým půjdu, koho budu následovat. Zkus se takhle rozhodnout dřív, než se pokusíš sám napravit věci tak, že si vybereš zase trošku jinou cestu, která se ti zdá přímější. Ta jeho cesta totiž nezačíná tím, že zvládnem dát všechno do pořádku ve svém životě. Začíná tím, že nás zve, pojď za mnou.
Zdej se, kapituluj, vyhláš bankrot. Něco jako nebeský Otče, ukaž mi, co chceš v mém životě. Nebo v mém manželství, nebo v mých financích, protože já si pořád vybírám tu svou cestu, která se mě zdá přímá. Bůh se totiž stal tělem, bydlel mezi námi. A Lukáš nám o tom píše, že Josef se vydal z Galileje, města Nazareta, do Judska, do města Davidova, které se nazývá Betlém, poněvadž byl z domu a rodu Davidova, aby se dal zapsat s Marií, která mu byla zasnoubena a čekala dítě. Když tam byli, naplnily se dny a přišla její hodina i porodila svého prvorozeného syna, zavinula jej do plenek a položila do jeslí. Cesta. Cesta k upředu. Cesta k nebeskému Otci. Bůh s námi. Křehký, zranitelný. Takže, pokud si někde zabloudil, možná hodně, možná trochu, možná se s to dřív nikdy nepřiznal ani sám sobě, pokud se ti to stalo, nebo pokud se ti to stane někdy, chci tě povzbudit, abys mu řekl, nebeský Otče, ukaž mi, co po mně chceš. Já jsem už zkoušel tu svoji cestu a vím, že vede ke smrti. Ukaž mi cestu pro mou rodinu, pro mou práci, finance, pro mé myšlení, pro můj život. Buď sám tou mou cestou. Chci jít za tebou. Amen.
Ještě než se stišíme k závěrečné modlitbě, tak chtěla bych vás všechny přivítat v Husově domě. Před týdnem jsme tady slavili 100 let tady té budovy. Připomínali jsme si to takovou oslavou a vytiskli jsme, vyrobili jsme takovouhle brožurku Husův dům, kde je zajímavý článek historika o historii tohoto domu a je tam spoustu příspěvků od různých lidí a mimo jiné i od bratra Ptáčka ke kostnické jednotě. Takže pokud budete chtít, tak si můžete po bohoslužbách tuto brožurku odnést zadarmo domů. A pak jsme také nechali vytisknout tašku, takovouhle krásnou tašku s Husovým domem. Tak tu si můžete koupit za 75 korun a můžete ji nosit po Kolíně a nebo po jiných městech. Když se třeba ztratíte, tak budete mít tady tu tašku a někdo třeba zjistí, že jste z Kolína a poradí vám. Takže tu si můžete pořídit za 75 korun. A nyní se prosím stišíme k závěrečné modlitbě. Pane Ježíši Kriste, prosíme tě, přicházej k nám, do našich životů, do našich rodin, do našich zborů. Přicházej k nám a pomáhej nám s naší cestou za tebou. Přicházej také k lidem, kteří jsou nešťastní, něco je bolí, žijí v místech, kde se válčí, kde je bez naděje. Přicházej k ním a dávej jim naději. Ty jsi nás, Pane, učil takto volat k Bohu Otci. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezdější, dej nám dnes. A odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť Tvé je království, i moc, i sláva, na věky. Amen. Sám Bůh pokoje, nechť vás celé posvětí a zachová vašeho ducha, duši i tělo bez úrazu a poskvrny do příchodu našeho Pána Ježíše Krista. Věrný je ten, který vás povolal, on to také učiní. Amen. Jděte v pokoji.